Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Dying Light. Doufám, že si užijete, počilujete a my jdeme na to. Enjoy! Najdi lidi, kteří tě umí dostat do sektoru 0. Hlavní úkol o tady těch všech vedlejších, že jich nebylo zrovna nejmíň. Můžeme konečně pokračovat na hlavní quest 412 metrů od nás. A dostaneme se do další lokace, do dalšího města. Lehni. No, jsme se skákali tady, takže nahoru, jo, jde to háčkem. Jde to otevřít, vysoký zámek. Co mi chce sežrat? Už je bez něčeho. A máme tu někde gorilu? Jo, no. Ne. Dobrý hajzliku jeden. Tak. Tyhle paní jsou taky nějaký odolný. Tak. Jo, do hlavy. Všechno do hlavy. To vyjde. Ideálka, urvat jim hlavu až u samý prdele. Hlava pryč. To už tam dívej, dívej se, Berko, Monro tě vyzývá na duel. Já se tady. Aha. Tak. My jsme safe, můžeme jít. A když se k ním postavíš ze zadu a dáš F-ko, tak jim zlomíš vás. Já to právě chtěla zkusit, ale oni mi nějak padají sami přede mnou, nebo co? No, jsem rychlejší. Necházu. Pouštíš temnou zónu. Ty hajzle, teď jsem ti zlomil vás, máš chcípnout. Tahle paní si mě všimla. Já, no, ani občas někteří. A některým zlomíš vás a nula mrdu dáno, prostě ne, nic. Co tě sežrat stejně. Takže úplně nahoře? Ne, tady. Necháš, jo? Don't hit me. Oh, Peter, bez thank God you're one of the living. Tak pojď, máš tady odměnu. Nahoře, v baráku. Tím oknem. Jo, vydrž, já jsem našla nějakou truhlu. Jdu probnout. Aj. Ty jsi nahoře úplně, ne? Aha, jo, na střeše. Tady je další bedna totiž. A nechce ani odemknout. Je, yeah, ahoj. Nep. Jak to krásně obejít. Prostě to rozbí. Jsem trošku přibrala, no. Ne, já jsem to rozbil ze spodu. Aha. Tak stojím nahoře a najednou lupa jsem dole. No, to je meď. Žereš moc zombiku. To je ono. Počkej. Já nevěděl, že... Ludra jedna. Člověk tomu usekne hlavu a ono ho to ještě otravuje. Pro vás, no, tak to si může.
Tady použít. Pojem. Ten fuč. Našla jsem nějaký krám ještě? Mhm. Už to taky. Já už to ani jako nelutoval. A zkusíme si, jak se ten meč rozbije, jestli půjde z něj udělat ten Zweihander. A jestli to bude silnější, nebo ne. O, vás tu je, hoši. Počkej, tři hlavy jednou ranou. Mi gusto. Kteří zombové padnou rychleji než jiní, no. Pakuju opravdu zbraň zombiku. Tak. Ale. Tak už nežije. Či? Jo, ty střížky dřevěné jdou rozbít, krom co jsem to tam rozbil. Jo. Tak tohle bylo prostě. Dvě hlavy a půl těla. Ne, dva přeskoky na dva zápřahy kotvičkou hned za sebou. Jo, tam seš. Jsem fuč, by the way. Já vím, já se snažím dostat z toho baráku. Pod cvičkou. Jsem nějak zasekla. A, tady někde už budou. Hmm, sladkosti. Hmm, je lajky. To je zase moc nízko. Pakuj. Ty smrdě jdi nám. Aha. Jo, oni jsou. Tak čekám teda asi já na tebe. Oni jsou tady z téhle strany, ťuky. What do you want? I'm looking for the saviors. Don't know what you're talking about. I'm one of Brecken's men from the tower. I don't care where you're from. Get your ass out of here, or I'll stop being so fucking polite. Listen, I know you're smuggling people out of the slums. There's a girl who came through, Jade. I think you better get the hell out of here. No, just listen. I cut Rise up, and now his whole goddamn gang is after me. I could use some cooperation here. You? You're the one who chopped Rise's hand off? Yeah, and now I have to get to Sector Zero. What's your name? Crane. Well, Crane. You're in for some heartbreak if you think going to Sector Zero will get you off Rice's shit list, but wait here. No, čekám tady. I got a guy here who claims he's the one. Tady máš medkit na baby. Yeah, that's what he said. Really? Are you sure? Nevšimla. Huh. Okay. Right. Come here. Byli jsme právě prověření. Okay. We'll get you to the other side. Right when? Right Net. Now. What about payment? What you did to Rice, that's more than enough payment for us. Go to the collapsed tunnel that led to Old Town. Knock at the door that leads to the sewers. Someone will take good care of you. Will do. Thanks. Nah, man. Thank you. No i to lepší přístup. Hezky poděkoval, no.
Když vlastně vidíš to, tady jsou ještě tady ty balíčky. Ne, to jsou tabule s vypsanou odměnou. No. Od těch savehouseů. Čert ví, kde to je. Tak valíme tam, to je pěkně daleko. Skoro 500 metrů. Kam jdeš? Přes most? A jde si. Na mostě. Aha. No, není to sice přes most, ale okej. Okay. Já si můžu, nemůžu se vrátit dobře? Prý, já už jsem na mostě taky. Ano, to je jedno asi, kam to přeskáčeme. Okay. Doleva, doleva. Co říká, proč si nezablbnout, že? Když to jde. Už nebude plivat. Co pak byste chtěli, hoši, uvolnit? Už vás nebude bitovat, hele mečík. Premiové šavle. Odměna. Nice. Obytný krátký meč. A už si tohle zobyka vám tady ještě kuchnem. Jo, sorry, no. Myslím, že zombíkovi, že si myslí sorry, je asi jedno. Co tu máme pěknýho? Ty otevřel ty dveře, tam ten výbušný zomb, jenom hello there, boom. Než pistoli? No, no. Ale co se zase podařilo najít? Výrání zámku nízká. Tak pojď. Medkit. Pojďme. Dobré. Máš tam medkity? Můžeš pobrat? Já se tady podívám, pak klíče. Udělám tady pár kousků. On to chce jeden kouvědíl a udělá to 5 paklíčů. Což je celkem výhodný. Jděte paní, já vás neslyším, ale nevidím. Teďka do mě sekne, dívej. Sekne. Tak tohle 81 metky tu můžu udělat. To je gázy. Jedna gáza, jeden alkohol, 2 medkity. Hezky, pěkně. Ještě můžu udělat přírodní, ze 3 bylin 2 lékárničky. Může být. Tak, ukáž.
Je mezi nimi nějaký rozdíl, přírodní nebo normální medkit? Kde to vůbec bude? Mám podzvukovou munici v pistoli. Jo, 49x. Lékárnička 138x, pak klíč. Bre. Já se to. A jo, pojďme. 105 metrů a ono to možná bude nahoře. Jak to tak vypadá na ty dálnici, takže šup na ten mostek nahoru. A jo, to bude ono. A už jsem to zapíchal. Jo, no i ty malé policejní auta jsou zamčený. Peněženky, kosmetika. No, vidíš. Je, to nejseš ty. Ne. Hej, už jo. Já se otočím, tam nějaký fešák, kdo se v tom má vyznat. To buď ten zombík vypadá tak dobře, nebo já tak blbě. Interesting, každopádně já už jsem skoro u toho pointu. Ty se v tunelu se spasiteli, tyjo, tady těch sanitek ještě. Se dá odemknout. Po dalších dvou medkitech. No jo. Hoříš? No, to je pořád. Palánek živelnou touhou. Působit zombíkovi smrt pouhou. Rozhodně. Ježíš. Velmi vysoká policejní auto, no tak potěž, to bude. A klíč prdeli, jasné. Otavo. To ani nic moc. Modrý krátký mečík, docela bída. Autobus. Něco hořícího. Happy driver. On moc happy ten driver není, když už je sežraný. Tak jo, vejdi do kanalizace. Koho máme v kanálech? Talk to me. A já čekal, že bude nějaký uvítání. Ale bude asi tady ťuky, že? Crane? Yeah, that's me. Good to meet you. I'm Hazan. I'm going to be helping you change your scenery. So did you take Jade through too? Who? She's from here. Dark hair, pretty, tough as nails. Maybe. Don't know. We don't always ask names. Ale Krajina znáte? Jo, protože usekl ruku. Následuj svého průvodce, jo, hned. Není tady nějaký goodies? Ne, není. Čekám nějaký bongo. Ah, dobře, tak asi ne, tam jsou lidi.
neprolezou tady ma zombové. No, ale tak když nemáme zbraně zatím, tak asi safe, no. Look there, it's Mr. Crane. Jo, i malej mě zná. Davut, co chce vedlejšák? Well, small world. A jo, to je ten z pistoli. Sorry about the wild goose chase, but I couldn't risk you tailing me. These guys are pretty serious about following their procedures. This isn't fair to Salma. Salma and me are done. That's not the point. So, what is? You got something in mind? I've still got a gun, you know. Crane, we've got a rule. Everybody minds their own business. If you don't follow the rules, you don't go through. No problem. Mhm. Ne, jeden notest, co jsme udali tu pistoli, no. Okay, from here on out, you're on your own. The route is marked. I'll stay in touch over radio. It's been a pleasure, my friend. Hmm. We need to do this one by one. Co tu máš? This man needs to go first. But he just got here. We've been here for hours. I don't make the rules. Wait here. No, dej mi vyčistit cestu, no. Žádno máš ještě průvodku, kterou právě jen tak můžu uplatnit. No jo, no. Tak jo, plavej za mnou. Jo. Ale tady už se někdo utopil. To vypadá na zombiky. A je. Jdeme jumpovat. Oxford Fives. Víte, díky za follow. Jak to vypadá? Tady se můžu přitáhnout. Takže je to easy. No, ve finále ty se můžeš přitáhnout i s tam asi. Aniž by zlozila nahoru. Kaž? Yep. To by mělo jít hodit to hůčko i odsud. Tady vylezeš akorát na to. To vůbec kotvu nepustí, jo, až teď. Jo, pustí, akorát musíš vylezt tady na ty trubky a dívej, hop. A... jo, musíš vylezt akorát tam na ty trubky, anebo tam jak seš, no. Ty takhle, jo? Jak takhle? Už jsem zase vle. A proč neuděláš, dívej, že tady mám, můžeš rovnou nahoru. Tam nemusíš ani skákat, čekuj. Tam nemusíš. To hodíš rovnou s tadyma, ne? A neřešíš. To je jenom když nemáš kotvičku, abys to přeskákala, ty trubky. Okej. Okay. Nějako visíš. Oh yeah. Tak jo, co tu máme? Šipka dolů. Tudy to nejde. Tam je veselo. Tady bude taky asi veselo. Mhm. Náboje do pistole. Pojď si vzít, jestli chceš. Ten tam potáhl nějakou pistoli, 159 to samý, no. Já mám okay. Plný inventář. Nábojů taky? Mhm. Jo. Me don't like it. We tried to keep the route clear. There may be some infected here and there. Shouldn't be a problem for you though. Aha, ale bedna.
Střední piklok. Tjuky, tjuky, co tam bude? Louskáček. A kafe. Louskáček na lepčičky. Louskáček na kuličky. Tak. Tam nějaký zomb tu být může, což znamená, že tu prostě něco je, hele, tam je sanitka, ale... No, pohoda. Doktore, vítej. Tak co, už máš vybraný dárek pro bráchu? Tak to jako si ola kohoří. Tady co si explodovalo za mnou? Já nic? Jo jo, to samo. Ten byl celý natěšený a prostě vybuchl. No pojď, zarvi to tam. Tam hledala ten druhý spínač, víš, naproti z toho Warframeu. Já. Jasný. No, taky jsem tykal, jak čeho si stalo. Ty brdě, čeho to bylo, taky u nějakých zombíků jsem hledal ten hůček. Náboje do pušky, dobrý. Tady se dá polutovat věci. Izolačka, cigarety, výborný platidlo v pozdapo světě. Ještě k tomu sirky a... Seš king. Sekirka, kafe. To je taky základ. Doktore, koupíš mu soda stream. A bublinky. To je bombičky, no. 4 bombičky do toho. Aj! Nazdar Hudo, vítej, vítej. Je, co to tam slyším? To aj? Já jsem omylem sebrala tu... Policejní puška, nechceš? Na peníze? Bombu a... Je, tu policejní pušku nechceš? Už jsem ji vzala. Tady ještě jedna leží? Já už nemám. Aha. To má asi každý svůj. A deník Marka Zuckerberga, nebo co to bylo? To je na ty židli. No nebo jsem to tak nějak divně přečet, aspoň teda. Byl Zucker, ale... No, to je jedno. Zní to podobně. Ano. Já. Dostal pistoli do hlavy, jdeš? Jdu. OK, takže tady si to zkrátím. Hůčkem. Tak nějak. Hele, tady bedna ještě.
plechovka. Buď plechovka na kov, nebo žvanec zvní. Tak jako ono by se to dalo klasicky přelézt takhle, že? Máš háček, tak proč? Já vím, jen tak for fun. Tady je další bedna. Já vím, ona celkem splývá, no, s tou prčálovou vodou. Která vypadá čistá. Já na tu havit pod tím. Tam bych nevyrzl pro bedničku, no jo no. Rice ti drží za koule. Easy, vrátíme se ho zabít, ne? Pusteňa. A jo, otvaraj tu bodu. Rice ho drží za kule, no nevadí, my ho chytneme za vajca taky, jenom co se k němu vrátíme, k Neřádovi. Žádný point dovednosti. Já ty vole, au. Já nemůžu použít medkit. A. Děkuji. Aspoň, že tohle funguje. Auč. Kyslík. Nadechne se, jo. A tady je výles. Děkuji. Tak hoši, který chce ustřelit první? Je tolik samopalů na prvej. Tak pojďte. Policejní pušky, všechno. Můžeme polutovat. Nábojů dost. Inventář je plný. Aha. OK. Za kolik se prodává puška? 10 000. Za kolik ten meč? Aha. 17, 9 pistole. Takže... Já nemůžu skrepnout pistoli? To je blbý, ty zelené věci vyhážu. Nábojů mám a žamba, no to jo. Tak nějak ku podivu. Když jim flákáš hlavu, za hlavu, tak... Ano. Baterka, kafe, tak ono to celkem vydrží ta munice. Ale jakmile to začneš sypat full auto, což tohle naštěstí není, no tak... To ta munice pašla v pizdu velmi rychle. No. Tak co? Má Crane víc věcí?
co proti nám poslal, nebo? To je všechno, tady těch pár cípáků. Tohle na nás poslali, jsme mu holýma rukama prakticky vymlátili arenu zombíků, no. Hamba, fuj. Žluťan to. Další brýnka, sektor 0, jej. Přesně. Tak, aktuálně všechny vedlejšáky, co byly doktory, jsou hotové. Ježíš, meč. Pět. Zelený. V bludišti už jsem se zamotal. A, co jsme přišli, asi typuju teda. Takže to je sem. Ale hoši. Tell everyone to stay away from the saviors. They sold me out to Rice. I barely made it out alive. Shit. I hope you're okay. Be sure to contact Troy when you get to Sector Zero. She's the only friendly face you have over there. Got it. Will do. Keep your fingers crossed for me. Přesně tak, doktore. Sbírali se bylinky, mastičky, linčovali se noční potvory. Všechno. A jako za jednu noc 34 000 bodů, jako not bad, že? Se vyplatí celkem. Tu je něco pěknýho, nebo? Jasné. Koše, paklíče. Takže, že zrovna v koši bude paklíč? Kdo by to byl řekl? Domácí potřeby. Vetešník a bupeťák. Já mám pak klíče v koši. Ale vzhledem k tomu, jakým tempem já je likviduju, tak se to docela hodí. Když je kraftíš, tak je to myslím po pěti. Jeden kovový ten. Takže to je hodička. Tak jdeme nahoru. Je fakt všechno, co na nás poslal. Je, podrž, opustí budovu. Šup. Saviors my ass. Bastards are working with Rice. Přežij tu noc? No, když jsi napatlaný tou srajdou z těch zombíků, člověče, doktore, tak to přežiješ celkem v pohodě. Jade, it's Crane. Do you copy? Jade, it's Crane. Can you hear me? Damn it. All right. It's time for some local talent. Troy, this is Crane. Do you copy? Crane? It's great to hear from you. What can I help you with? Yeah, I'm in your neck of the woods now, and I'd love to put our heads together. Where can I find you? You're here? In the Zero? Fantastic. Have you seen a pair of towers, one taller than the other, with scaffolding around them? We call that our loft. Head that way and we'll be waiting. Hell yeah. Naprosto nečekaně. Crane here. Camden, can you hear me? Crane? Yes, yes, I hear you. What's going on? In Sector Zero, is Jade with you? No, she hasn't been able to reach me yet. And even if she does manage to get here, it won't be easy getting in. I had to barricade myself inside because of Ryze and his thugs.
You okay? Trapped inside my lab, but safe. You coming my way? Not yet, Doctor. First I have to find Jade and recover Zira's research. Okay, I'll sit tight then. Not like there's anywhere for me to go. Be careful out there, Crane. Nové město, nová část. Další krásná velká mapa. Spousta bezpečných zón, které aktuálně nejsou bezpečné. Každopádně, dámy a pánové, tady to aktuálně pro dnešek zapíchneme. Doufám, že se vám videjko líbilo. Hodnoťte, komentujte, dejte odběr a naviděnou u dalšího videa.